Ahoj, vítám vás u dnešního videa. A dnešní video bych chtěl věnovat seriálu Simpsonovi. Protože tenhle ten seriál sleduju už spoustu let a mám ho moc rád, tak jsem vám o něm přinesl pár zajímavostí, které možná víte a taky třeba ne. Asi každý z vás, kdo sleduje tento seriál, jste si všiml toho, že Homer je strašně nápadně podobný Šášovi Krustymu. Vlastně, když si odmyslíte u Šášiho Krusty vlasy, tak vám vlastně zbyde Homer. Na začátku seriálu autoři zamýšleli to, že Šáša Krusty vůbec nebude skutečná postava, ale bude to skrytá identita Homera Simpsona. A že se pak v nějakém díle ukáže to, že Homer Simpson je vlastně Šáša Krusty a žije dvojí život. Autoři to zamýšleli proto, protože Bart svého otce nenávidí. Neříká mu ani tati, říká mu Homere, nemá z něho respekt a tak dál. Naopak ale miluje Šášu Krustyho. Kdyby se pak ukázalo, že Homer Simpson vede dvojí život a na druhé straně je to Šáša Krusty, Bart by okamžitě z něho získal obrovský respekt, ale hlavně by to bylo pro diváky obrovské rozuzlení. Od toho nakonec autoři upustili, protože postupem času by bylo asi složité vysvětlovat divákům, jak by mohl Homer žít takovýhle dvojí život. Nakonec se teda ze Šáši Krustyho stala skutečná postava. Kdo seriál sleduje a sleduje ho poctivě, tak ví, že občas tu a tam se v nějakém díle objeví samotný Bůh. Vždycky jsou vidět jenom ruce nebo nohy, ale nikdy není vidět tvář. Ale co je více zajímavé, všichni ve Springfieldu mají 4 prsty, jediný Bůh jich má 5. Všichni z vás určitě znáte úvodní znělku Simpsonových. No kdo by ji neznal. Když ale dojde na pasáž, kde prodavačka vezme Maggie a projede s ní čtečku čárkových kódů, na displeji pokladny se objeví částka $847.63. Tato ta částka není úplně náhodná. Je to totiž částka, která v roce 1989 představovala průměrné měsíční výdaje na dítě. Ptali jste se někdy sami sebe, proč jsou vlastně postavičně žlutý? Když se zeptali autora seriálu, Matta Groeninga, proč jsou vlastně všichni žlutý, odpověděl úplně jednoduše. Když za ním přišla animátorka Simpsonů s tím, že budou všichni žlutí, řekl, to je ono. Protože když budete přepínat rychle televizi a najednou zahlídnete žlutou barvu, víte bezpečně, že dávají Simpsonovi. Možná si někdo z vás všiml, že jsou totiž verze i pro arabské světy, které jsou trošičku odlišné. V arabské verzi Simpsonových pije Homer minerálku místo piva a místo hotdogů jí egyptské párky. Samozřejmě, aby neporušoval islámské zvyky. Asi každý, kdo se trošičku zajímá o animaci, ví, že animovaný film není úplně jednoduchý a že jeho výroba je poměrně složitá a zdlouhavá. Ale víte, kolik potřebuje animátor k vytvoření jednoho dílu Simpsonových? Je to zhruba 6 až 8 měsíců. Věřili byste tomu? Asi každý zná ten perfektní zvuk, který vydává Maggie, když cumlá svůj dudlík. A víte, kdo tenhle ten zvuk vůbec vytvořil? Tenhle ten zvuk vytvořil samotný autor seriálu Matt Groening. Asi jste si všimli, že v seriálu je spousta a spousta postav. Až nepřehledně moc. A vymýšlet jména nebo příjmení by bylo asi hodně složité. Takže kde se vzali všechna příjmení tolika postav v tomto seriálu? Věřte nebo ne, ale tyhle ty příjmení vznikly z názvu ulic v Portlandu, odkud pochází autor seriálu Matt Groening. Znělka Simpsonů má vždycky gaučovou scénu. A někdy jste si možná všimli, že gaučová scéna je příliš dlouhá a někdy je příliš krátká. Vysvětlení je jednoduché. Když autoři mají krátký díl, tak prodlouží gaučovou scénu, aby si trošku natáhli čas. Proč vlastně Simpsonovi bydlí ve Springfieldu? Bydlí ve Springfieldu z jediného a jednoduchého důvodu. Protože Springfieldu je v Americe tolik, že fanouše nikdy nezjistí, kde opravdu Simpsonovi žijí. Možná někdo z vás objevoval krásný dům Simpsonových. I mně se líbí, sám bych takový chtěl, ale tenhle ten dům opravdu existuje. A je to trošku taková filmová atrakce, která se nachází v USA ve městě Henderson v americkém státě Nevada. Bohužel, když se podíváte dnes na Google Maps, tak už dům je přemalovaný a už tolik Simpsonovic dům nepřipomíná. Kdo je fanda Simpsonů, určitě si Simpsony pustil
i někdy v originále, aby opravdu slyšel, jak celý seriál zní v původním dabingu. Ale Simpsonovi je jeden ze seriálů, který je mistrovsky nadabován. Náš český dabing je tak dobrý, že sám autor Matt Groening prohlásil, že český dabing Simpsonových patří k jednomu z nejlepších na světě. No není to perfektní podsta? Určitě všichni znáte postavu Milhouse, ale skutečnou předlohou pro Milhouse byl Paul Pfeiffer ze seriálu Báječná léta. Už jsem mluvil o tom, že v seriálu se vyskytuje opravdu spoustu postav. Dohromady jich je tam zhruba 123, ale ve skutečnosti je dabuje pouze 12 dabérů. V jednom díle se Líza setká se zpěvákem Paulem McCartneym. Je to vlastně zpěvák z bývalých Beatles. Tento zpěvák souhlasil s tím, že svoji postavu nadabuje, ale jedině pod podmínkou, že Líza už zůstane v seriálu vegetariánkou. A teď jedna taková malinká kuriozitka. Časopis Time v roce 1999 umístil Barta Simpsona na 84. místo v žebříčku 100 nejvlivnějších lidí 20. století. Producent James L. Brooks původně chtěl, aby měli všichni postavy v Simpsonových růžové vlasy. Co myslíte? Líbilo by se vám to? Bart. Nejzlobivější dítě v celém seriálu. Je to pruserář, je to takový malej ďáblík. Ale víte, co znamená anagram jména Bart? Je to anglické slovo brat, což překladu do češtiny znamená spratek. Náhoda? Nemyslím si. Kdo je podle animátorů úplně ta nejsložitější postava na nakreslení? Je to Líza a důvodem je její špičatá neobvyklá hlava, která spíše připomíná kaktus. Ve 14. epizodě 11. série zemřela diváky milovaná Maud Flandersová. Jaký byl důvod? Její daberka totiž požadovala navýšení platu, a to o celých 4000 dolarů, což je v přepočtu nějakých 146 000 korun. Ale Fox jí nabídl zvýšení jen o 150 dolarů, což je nějakých 5,5 tisíce korun. Takže se rozhodla skončit. Zajímá vás, jak tvůrce Matt Groening přišel na jména, jako je Marge, Homer, nebo Maggie, anebo Líza? Je to opravdu zvláštní. Maminka Matta Groeninga, tvůrce Simpsonu, se jmenovala Marge Wigumová a za muže si vzala Homera Groeninga. Jejich děti se jmenovali Maggie a Líza. Takže tyhle ty jména jsou opravdu skutečná. Tak to byly nějaké zajímavosti o tomhle skvělém a perfektním seriálu, který doufejme nikdy neskončí. Pokud se vám tohle video líbilo, tak samozřejmě dejte like a pokud chcete vidět další zajímavá videa, tak dejte odběr. Mějte se fajn.